Tak ahoj, my vás vítáme u našeho prvního vlogu v brněnském zoo. Tak doufám, že se vám bude video líbit. Ještě stará mapa s Československem. Ukaž Československo, Československo. Ano, tam jsme my. Naše moderní zoo Brno. Ty vrtí ocáskem. Je to na zkouškách. Jezus, on se překulil. To rosto milý. Ježišmarja. Tak třeba jednou, až budu bohatá, tak si taky koupím nějakého tygra nebo lva. Čau. Hele, divoký kos, divoký kos. No, přesně vozit, jo? OK. Já se přesně tak vejdu, takže to bylo Tyman. To je super. super. Ahoj, Jezus, čau. On mě má rád. Vyrazíme na cestu. Juhu. A zase Verča. To je super. Tak nic, tak pardon. Potichu a pojďme se podívat. Já se na trochu schovávat ve svém přirozeném prostředí. Jsou tam dva? Ano, tady vidět, že jsou hodně udržovaný tyto zvířata a že jsou zdraví, protože dělají to, co dělají normálně ve volné přírodě. Takže... Jsou to divocí farmáři. Musíme je vyplašit. Oni teď jeden pije zrovna. Já se bojím. Asi ne. Není to nebezpečný, nemůže nám něco udělat. A může na... Ohrozit naše zdraví. Jdeme mezi divoký farmáře. Jo? Ježišmarja. A už začal. A jsou tam. A tady mezi výběhu divokých farmářů si to nemá. To je jejich potrava. Proto tam byla ta cedula, že je to vstup a je trochu na vlastní nebezpečí. To na nás dívají. Snad nezautočí. Co tady může být pocit? Když jsme na právu, bylo by to jinak. Rybička. To je kotul. Je, a chci pojít krávy. Já ho vidím, chudák. Má noční pásovec. Ježiši, co oni dělají? Asi se chce pářit? Takže my koukáme zrovna, jak se pášou dobře. Dneska mi bolí hlava. Fakt tě bolí hlava? Jo, fakt mě bolí hlava. Tak jo, tak já jdu na pivo. Já se podívám na hokej, tak už skončil. Tak já teda jdu. Nebo ne, to ještě zkusím. A pak tě bolí hlava. A bude na to vyskočím. Nech to. Prosím. Ne. Tak už je nevidím. Tak asi jdem. Tady tohle jsem já. Tak tohle jsme ulovili. Jsou naše trofeje. To jsem ulovila já, Kalinka.
šarkán mi ukousl moji nohu. Tohle paša. Takhle. To nemáme chystat. Jdeme na to. Umělec v akci. Tygr. Skoro. A to je všechno. Když se chce, nechte like a komentář. Dejte tento like a komentář. Tak ahoj. Neskuze.